Recenze okejky KO27 TO, což znamená Tomon Rušek, a je to z čepelí Power a je to SMIčko, speciální model. Tahle ta speciální okejka, která je vymyšlená, vyrobená a postavená pro Toma Ondruška, tak tu už jste mohli vidět v zápase a první s ní hrál, myslím, že v zápase Chodov proti Spartě, kde Chodov vyhrál a už tam s ní dost řádil. Co my o té okejce víme? Je to hokejka z řady KO, je to hokejka, která má tvrdost 27, je tady podepsaná Tomem Ondruškem a je tady i 25 Tom Ondrušek, že hraje Tom Ondrušek s 25 s číslem, takže to není tvrdost, ale tvrdost je 27 flex. Je tam sticky grip a je tam čepel power a ta čepel power má materiál PE, to znamená, je to ten materiál, který se dá zahnout. Hokejky tady mám dvě. Jedna je originální Tom Ondrušek KO, která se dělá v 96 a ve 101. A my jsme navážili 216 gramů. To je hodně dobrý. Druhá je jenom napodobenina, je to juniorská hůl, je kompozitová, není tak lehká. My jsme navážili 234 gramů. A je to jenom naznačený to KO systém a není tam. A tvrdost 32. Takže pro naše menší hráče je tato okejka taky je levnější. Co mi tato okejka řekla na hřišti? Vzal jsem si ní na hřiště, trénoval jsem s ní, jel jsem s ní celý trénink s dětma, zastřílel jsem si s ní potom, natočil jsem si to a co mi řekla? Příjemně mě překvapila tvrdost té čepele. Ta čepel je tvrdá odpadky a díky tomu, že je tvrdší odpadky, tak zachovává velice slušnou střelbu golfem. To jsem fakt nečekal, protože obecně tyhle víc zahnutý čepele moc dobře golfem nestřílely. Tadle střílela hodně slušně. To, že je víc zahnutá, je jasný, že bude na střelu tahem a taky se to potvrdilo. Střelba tahem byla skvělá. Tam, kam jsem se podíval, fungovalo to. Zápěstí zase hodně dobrý. Překvapilo mě, že když jsem ji vzal poprvé do ruky, tak měla pocit takový jakoby robustní, že je jakoby hodně široká, jak široká tyč, tak i široká čepel z vrchu, když jsem na ní koukal. Ale pak, když jsem ji vzal do obou rukou a držel jsem ji ve obou, tak už byla pocitově velice lehká a překvapilo mě to, že byla i přesná. Jak na techniku, tak na střelbu. To znamená, kontroloval jsem balonek, jak jsem potřeboval a při střelbě tahem jsem střílel tam, kam jsem potřeboval. To bylo dobrý. Kdybych hledal negativum, tak negativum bylo to, že chybí špunt. Já prostě nemám rád, když mi chybí špunt, protože tu hokejku tak dobře neovládám a sklouzávají mi z toho prsty. Ale není problém si ho tam dodělat. Co je dobrý na té hokejce, je KO systém, zase měl by být důrazněji, nebo měl by to být lepší pro to, když vám někdo chce tu hokejku přeseknout, tak v tomhle tom místě je prostě víc vystužená a je to nejvíc kritické místo na té hokejce, to je systém KO. Co mě se na té hokejce hodně líbí, je ta vtipnost. Ta vtipná růžová s tou černou, je to takový, je to prostě vtipný, je to veselý. Není to taková nuda, jako jsem zvyklý u Fatpipe, prostě je to zase veselá záležitost, to mě se líbí. Závěrem, líbila se mi vyváženost té hokejky, líbilo se mi, jak to střílí a překvapilo mě, že když jsem jí měl hodinu na tom tréninku, že jsem vlastně nemusel myslet na to, co je na ní špatně. To mě bavilo. Doporučení. Pokud bych měl doporučit hráčům, tak hráčům, kteří se chtějí naučit dobře střílet tahem a zároveň si chtějí ponechat střelbu golfem. Na tohle ta hokejka je hodně slušná. Díky za sledování a někdy příště.